tak jsem viděl, jak se užovka svlíkla z kůže a šla si zaplavat. Tak jsem tam se připlížil a kůži jsem jí sebral. A ona teďka je skrčená tam v rákosí a nemá se do čeho ustrojit a je tam nahatá. Ha. Tak koukejte, jaký jsem našel kompletně exemplář. 1,20 m. I oči tady jsou všecko. Krásný kousek. A takhle tady žijem.